Tak co se nám tady dneska objevilo? Jsou to tyhle ty boty z Aukra. Stály nějakou úplně legrační cenu, asi 90 korun nebo tak nějak. Mě zaujaly hlavně z toho důvodu, že mají koženou podrážku. A tady je vidět, že ta kožená podrážka je vlastně opravovaná tady tím gumovým kusem. Co je zajímavé, je, že oni vypadají poměrně dobře. Konec konců ta firma Lloyd není zas tak úplně špatná. Dělá docela přijatelné boty, ale není to žádná ruční práce. Ale podstatný je, že vlastně tady tohleto, což by se zdálo, že by mohlo být Goodyear Velted, tak určitě není. Jo? A hned vám ukážu, když to není Goodyear Velted, tak co to je. Jo? Tady si všimněte jedné věci. Obecně ta bota vypadá poměrně ještě dobře a jako není moc sedřená, ani ta pata nevypadá jako nějak špatně, ještě by se z toho dali udělat poměrně pěkný boty, ale ve chvíli, a i ta podrážka vlastně takhle po té opravy vypadá docela dobře, ale ve chvíli, kdy dojde k tomu, že třeba ta podrážka se začne někde odlepovat, tak potom máte tendenci vzít nějaký lepidlo, takhle ho dát jako dovnitř, přilepit to a čekat, že to bude držet. Nebude to držet nikdy. Na to zapomeňte prostě. Protože to nebude. A další známka toho, že to asi nebude moc dobrá bota, je tady tohleto. Jo? Často se to dneska dělá, vidíte to hodně třeba na botách od Bati, že se nalepí proužek kůže takhle kolem dokola a dělá to dojem, jakože je to dělané z vrstev kůže. Jo, ne, není, je to prostě jenom takový pásek na povrchu. No. Bota, pokud je stará a začnete ji nosit, tak dojde k jedné zásadní věci. Obvykle se vám rozpadne. Pokud to nejsou kvalitní šité boty, jsou to prostě boty, které jsou lepené, tak jak ta kůže je stvrdlá, tak většinou dojde k tomu, že to lepidlo už nedrží, všecko to vyschne a vlastně ve chvíli, kdy vy to začnete nosit, tak se to rozpadne. Jo? A ukážeme si, jak to vypadá v praxi, když tu botu vezmu a ještě aniž bych s ní cokoliv dělal, taky takhle otevřu. Hotovo. Vidíte? Tu botu nikdy neslepíte, nikdy prostě nemůžete čekat, že bude fungovat. Tak a tady máme tu krásu. Tohle je vlastně kvůli vrzání, ve chvíli, kdy se to rozlepí, tak aby ty boty nevrzaly. A vlastně místo tak, a už je to tady v celé své kráse. Jo, to znamená, to, co bylo kožené, je jenom tady tohle, teď je na tom ještě navíc nalepená, takže z té kůže tam nezbylo skoro nic. Nalepená tady ta gumová podrážka, která se někdy používá, já ji často používám i jako ochranu té kůže. A místo toho veltu, toho okraje vlastně, který by měl být našitý, tak je tady tohleto plížový. Jo? Takže to samozřejmě nemá vůbec cenu se tím zabývat, to má cenu maximálně vyhodit. Jo? Takže případně, pokud by někdo chtěl opravdu to opravit levně, tak je pochopitelně možný to skrz tu botu takhle prošít a pak vymyslet něco s tou podrážkou, dodělat tam nějakou podrážku. Jo? Ale já si myslím, že pokud ta bota za to stojí, což tady jsem trošku na pochybách, ale budíš, tak je možný ji dát do pořádku, ale ne tímhletím způsobem. Jo? Takže je potřeba udělat ideálně vlastně nový ten weld,
A s tím, s tou stélkou vlastně, nebo s, tou, s tím lůžkem té boty vlastně to prošít, tu výslednou podrážku. Pak budou ty boty držet úplně perfektně a nemusím se bát, že se mi takovýmhle způsobem rozlepí. Už se pak nerozlepí nikdy. Jo, to jsem dělal u několika bot. Na kanále vidíte třeba boty od Bati a podobně. Jo? Tady vidíte, že ta bota se vlastně úplně rozpadá, jo? Ale to není nic neobvyklého. To se děje u těch bot právě proto, že jsou staré, to lepidlo vlastně skřehne a začne se rozlepovat. Tady je ještě problém v tom, že vlastně tahle ta část je z takového tvrzeného papíru. Jo? Najdete to i u velmi jako kvalitních značek, no velmi kvalitních, řekněme u lepších značek nebo u značek, u kterých byste to úplně nečekali. Jo? Takže není to zas tak úplně jako znak podřadné boty. A ve skutečnosti to, jako pokud to není nějak prolomený a podobně, tak to může dobře fungovat. Samozřejmě lepší varianta je, pokud celý tohleto je udělaný z kůže a vlastně může se to nahradit. Jo, pro příklad, jak vlastně může vypadat, tak tohleto je vlastně kožený kus, ze kterého se dá krásně vytvarovat vlastně ta vnitřní kožená, ne stélka, protože stélka je tohle, ale to lůžko té nohy. Tady já si nejsem jistý, myslím si, že asi úplně touhle cestou nepůjdeme, že to spíš dáme jenom dohromady a zkusíme udělat nějakou takovou low-costovou variantu. Tak, tadyhle máme druhou botu, kterou jsem rozebral už předtím. Vidíte, že tady je to podobné, tady se nám to odchlipuje, jo, ale není na tom tak špatně jako tahle, ta je tady trošku víc opotřebovaná, jo, ale myslím si, že to půjde. Tak. A ten cíl vlastně by měl být pomocí tady tohohle rámku. To znamená, že se udělá takhle ten pomocný rámek. Tak, to se tam potom natluče. A udělá se nový vlastně tady ten blok na tu patu. Jo? Čili dá se tam ten pomocný rámek, udělá se mezipodrážka a následně se to prošije a potom můžeme dát nějakou finální podrážku a ten patník. Jo, čili asi nějak takhle budeme postupovat, zatím si promyslím, co všechno použijeme. Tak, tady máme trošku postižený i ten jazyk. Jinak ta bota vypadá vevnitř docela dobře. No, tam asi žádný velký problém nebude. No, to určitě stojí za... Stojí za opravu. To musíme nechat zavadnout, aby to... Tak, tady je to teda horší. Ale nevadí. Myslím, že to stojí za to.
nikdy se nesnažte to dát dohromady dřív, než to lepidlo zavadne. A co je klíčový, je, že se to musí pořádně přitlačit. To znamená nejlépe přitlouct. Tak tady nám to drží dobře. Je dobrý se podívat pořádně do té špičky vždycky a ověřit si, jestli tam ta bota není prošoupaná, protože pak by to už asi nemělo moc cenu. To už je hodně práce a s takovým mizerným výsledkem. No s mizerným výsledkem spíš, jestli to stojí za to výsledek. Věřím, že mizerný nebude. Takže tady to dáme dohromady. Se to zdá legrační, jo, ale opravdu tohleto je kritická část. Pokud tohle neuděláte, zapomeňte, že to bude držet. Každopádně je dobré si ty boty takhle taky občas přiměřit, když se s nima dělá takováhle základní jakoby změna, abyste se nedostali do stavu, že tím, jak jste je rozpárali, tak je rozšíříte nebo zúžíte. Tady to vypadá, že to sedí úplně jako perfekt. Takže tady se toho nebojím. Pokud jsou to boty pro vás, tak až uschnou, až tohle to bude dokonale pevný, tak se je prostě obujete a vyzkoušíte, jestli vám jsou. Jo, případně se to dá ještě nahřát a zase rozebrat. Jo, to není nic, co by bylo neřešitelné. Tak tyhle ty místa potom musíme úplně očistit. Jo, to tam nemůže zůstat, to lepidlo starý. Navíc to asi není lepidlo, který tam původně bylo. To si myslím, že tam nechal někdo, kdo tu botu upravoval. Jo. Tady už nám to pomalu chytlo, takže to je dobré. Tak já jsem se rozhodl, že zvýrazním na těch botách tu bordovou barvu, takže jdeme do toho. Červenou, nebo takovou tmavě červenou, řekněme, takovou bordo.
Ještě jsem teda neměl odvahu do tak výrazných bot jít. A ono se to trošku sklidní, až se to nakrémuje. Určitě to nebude žádná divačina. Žádná velká divačina. Jenom taková střípka. Zdar. Tak tím se zbavím i těch výrazných prasklin nebo odřenin a nebo tady někde třeba těch míst, kde to lepidlo zesvětlalo tu kůži. Jo, vidíte, že tady u těch barev lihovejch se to moc nepohne. Ten odstín, jo, není to. Takže najednou by to bylo ostře červený. To se od té kůže opravdu nedá čekat. Jsem se trochu posunul, když se podíváte, tak pěkně zamokrá jsem zapravil tady ty falgíky největší. Už z toho začíná být docela pěkná bota. Jo, myslím, že to vypadá docela dobře. A ze spoda je vlastně obroušený a odstraněný všechno lepidlo. Takže se můžeme pustit do podrážek. Teďka vás asi trochu překvapím, protože já tady mám nějaký zbytky podrážek z jiných bot a já je chci zrecyklovat. Je mi toho líto. A protože na to budu lepit ještě tu gumovou podrážku, tak si myslím, že to je úplně jako v pohodě. A ničemu to nebude vadit, takže zrecyklujeme takhle podrážku ze starý boty. Asi by mě správný švec za to urazil ruce, ale to je mi úplně jedno. Mně se úplně nechce investovat prostě do bod, který stály nevím kolik, 90, nevím, 50 korun, tak se mi do toho nechce investovat nějaká kvalitnější kůže na podrážku. Já sice mám jako v zásobě minimálně na 20 párů půlku krávy, ale myslím si, že to je škoda, že tyhle ty boty jsou ještě v pohodě, ale už jsou přece jenom dost jetý na to, a méně kvalitní na to, abych do toho dával něco dražšího. A myslím si, že to, co vznikne, tak bude jako nad míru úměrný tomu, co ty boty jsou zač. Jo, takže jsou v rozumném stavu, ale není to tak, že bych od nich čekal, že vydrží dalších 10 let. Jo. A myslím, že třeba 5 vydrží určitě. A ten rámek se
se nalepí na tu podrážku a ta bota se do toho vloží, jo. Vlepí před tím šitím. Výhoda je taková, že ta bota bude mít hodně přesný tvar, tak jak měla předtím, jo, a neriskuje se to, že bez kopyta, protože samozřejmě, když se boty dělají nový, tak se dělají na kopyto, který se upraví na nohu, tak bez kopyta prostě by došlo k tomu, že by se roztáhla nebo smrskla a podobně. Jo. Jde to dělat oběma způsoby, dělám oba dva způsoby, ale pokud mám podle čeho a nechci změnit jako velikost té boty, tak je lepší ten rámek dát na už předkreslený tvar té boty. Jo. Tak. No, teďka v podstatě už to je skoro tuhý. Takže si můžu dovolit. To tam takhle sázet, vidíte, že to drží. Jo. Tak a co se musím snažit je udržet jakoby pravidelný tvar. Jo, aby mi to někde neujíždělo, aby to bylo hezky. Hezky vytvarovaný. Pokud by to tak nebylo, tak samozřejmě se to dá dořešit vybroušením, ale nebude to vypadat dobře. Těch lepených konstrukcí se často setkáte s tím, že vlastně tady ten rámek je prostě výsledek. Jo? Už se s tím nic neřeší, bota se do toho vlepí a tím to hasne. Jo, což samozřejmě je jednodušší varianta, ale ten výsledek určitě není dobrý. Jo, je to... Je to možný, ale pokud to nepřišijete, tak to nikdy pořádně držet nebude. A tohle jako vážně drží perfektně, jo, ale prostě ve chvíli, kdy vy tu botu ohýbáte nohou a snažíte se myslet, že to ta bota bez prošití vydrží, tak ano, ona to nějakou dobu vydrží, ale je to spíš jenom taková. Teď vlastně musíme tu botu takhle na tu hranu napatlat lepidlem. To stejný tady po celém vnitřku. Jo? A tadyhle ještě musíme vrátit ten filc, který nám vyplňuje tu část vlastně,
kde nám chybí ta kůže. Jo, buď to tam můžeme dát tohleto, nebo udělat třeba z kůže takovýhle tvár, nebo něco podobného, to je celkem jedno. U těch Goodyear Veltit se tam dává třeba korek, jo, nebo se tam dá dát nějaký pružný materiál, nějaká pěnová vrstva, která je pak příjemnější na nošení. Ten korek je super v tom, že je celkem pružný a hlavně, že se vytvaruje podle nohy. Takže to je perfektní pro komfort vlastně do budoucna. Jo? A vlastně takovýmhle způsobem se potom ta bota vlepí dovnitř. Jo? Pokud to máme udělané dobře, tak se tam pěkně trefí. Jo? Znáte to vidět? Nevím. No. Tak. Tak tady už je sešitá podrážka, jo, to znamená, tak jak jsem to nalepil, tak vlastně takhle potom to člověk prošije ručně a stačí si udělat takovouhle drážku, jo, a do té drážky to potom, tady se mi utrhla nit, takže je to znova začatý, ale to je jedno, protože ono se to potom do toho natluče. Jo? Takže v podstatě teďka je potřeba vzít podrážku. Já už jsem si ji předstřihnul, jo? Takže zhruba je o něco větší. Lihem ji očistit, protože chceme, aby to dobře drželo. Tady to trošku ještě zbrsním. Tak. A můžeme to natřít. Natírání klasicky, to znamená, a není potřeba nějak to složitě řešit, hlavně si nepokydat to světlí, a to je tak asi to nejhlavnější. Já to přetírám takhle přes hranu.
nechat zatuhnout, co to jde. A vlastně to též udělat s tímhle. To je nemusím jít až do kraje, protože to mám o něco větší. Kromě toho spodku, tady týhletý jakoby strany k tomu podpatku, jinak je to... malinko s rezervou. Tak, to lepidlo určitě nenechávat nerozetřený, protože v těch místech to nedokonale dosedne, bude tam hroudička z toho lepidla a to vede k tomu, že to nebude držet. Pokud se to udělá pořádně, ještě se tam dají navíc třeba svorky a tak dále, tak ten výsledek je perfektní. Jo? Takže teď to nechám uschnout obojí. Mezitím mi to stuhlo, takže můžu, a nebudu to tady tlouct na tom skle. Tak, takže musím to nějak zarovnat zhruba stejně. Tak, většinou si to takhle jakoby přichytím jako první. Přetáhnu přes ten zbytek. Případně pokud ještě potřeba, tak to stáhnu níž. Tady to nebylo zrovna rovný. A to asi nevadí. Zas to musí být dokonalý. Tak to nejdůležitější na tom je to tam prostě natlouct. Jo. Pokud to nenatlučete, dopadne to špatně. Jo, samozřejmě můžete použít lis, já lis nemám, můžete tam dát takový svorky, ale je to k ničemu. Pokud neuděláte to B, jo, to znamená, pokud neuděláte to, že... ještě to stejně trošku stáhnu. To, že to natlučete. Tak a... jedu napřed přes hranu. Teď v podstatě, když se na to podíváte, tak už ta podrážka drží. Jo? Dal bych za to ruku do ohně, že v tuhle tu chvíli už nebude potřeba s tím nic dělat. Jo? Tak, nicméně já přesto dělám to, že to vezmu a na těch nejexponovanějších místech, to znamená hlavně na špičce a na těch koncích, si to takhle chytnu a chvíli to podržím, než mám jistotu, že to je úplně jako neprůstřelný. Jo, takhle nějak na ten střed, aspoň trochu, aby to nevypadalo jako čuňátek.
zase vidíte, že už to vlastně drží. Jo. Tam dám tady ty sponky, svorky. A půjdu to zaříznout a obrousit. Tak, a potom je potřeba udělat ještě jednu věc. A to jsou ty hřebíčky tady. Jo, to znamená natlouct tam hřebíčky, tak aby se přichytila, jak tam mám hodně, já to mám rád pořádně. Jo, aby se přichytila vlastně tady tato část k tomu vnitřku. Jo, tady vidíte, já už jsem o tom mluvil, to je v podstatě papír. Jo, ale no, nevadí. Jo, tady bych to neřešil. Jo. Až to bude mít smysl, tak se celý ten vnitřek předělá. Jo, takže takovýmhle způsobem a potom ještě hřebíčky takhle a aspoň takhle okolo, aby to drželo pořádně. Jo, a potom je potřeba to takhle kolem dokola, to dělám na brusce. No a pak budu vymýšlet, co udělat vlastně tady s těma barvama, jestli to nechám světlý, nebo to třeba udělám červený pocuť, nebo něco takového, možná, že by to nevypadalo špatně. Můžu si to zkusit ještě před tím broušením, jak by to vypadalo. No, asi bude otázka, jestli vůbec to červený bude, ale jo, to by mohlo vypadat dobře. No. Možná. No, ono je to skoro hnědý, no, takže jako moc lepší to nebude, ale jo, myslím si, že takhle by to být mohlo. No, no tak to máme trošku natřený, potom je potřeba to ošetřit voskem, já to dělám úplně takhle jednoduše, to znamená tu barvu jakoby nanesu tím voskem a pak ji do toho zapracuju. Já stejně vlastně udělám to kolem dokola. A přejedu to. Natáčím, jo, takhle nějak. Snažím, aby to bylo hladký. Tak. Co jsme ještě neudělali, to je ten patník. Tak, obvykle dělám to, že dám jeden hřebíček tady, jeden tady. No, to mám blížší. A potom, no to blbě vidím, takhle, no nevím teďka teda, takhle nějak. No, případně jich tam můžeme udělat ještě trochu víc, ale tohle by mohlo stačit. Takže takhle nějak zhruba.
nějaké lepší kondice. Tak nejspolehlivější způsob je kapičku vody. A tou kapičkou vody to vpracovat do té kůže. Pokud se ta kůže promočí, začne tmavnout a tak dále, tak je potřeba to nechat chvilku odstát. No, tak myslím, že boty nedopadly tak špatně. Zabýval jsem se tím proto, protože vlastně celá ta podrážka byla gumová, nebo spíš taková plastová. Jo, čili kožená podrážka, použitá z jiný boty, rámek a vlastně podrážka gumová, která chrání tu kůži, patník, trošku obnovená barva, nakrémovaný, jako dá se to udělat za jedno odpoledne. Mně to trvalo teda dvě, ale myslím si, že to za to stálo. Samozřejmě nákladově tady asi nebylo téměř nic. 29 korun ty podrážky, nějak podobně stojí ty podpatky, takže to je vlastně všecko a nějaká ta nit na přišití a lepidlo. Jo, lepidlo, který vlastně používám tady na tyhle ty práce s kůží a případně kůželátka a tak dále. Jo. Vypadají velmi pohodlně, sedí mi pěkně, takže se nějak ta geometrie nepokazila, takže mám z nich radost a jestli se vám to líbilo, no tak se podívejte na některý z dalších videí, dejte like, přihlaste se k odběru, ať ty videa dostanete o nich info a puste se do něčeho podobného. Ahoj!